tady je máme. To je ale zvláštní poloha těla. Měla bych to zdokumentovat. Jak se to ale mohlo stát? Volal jsem kamarádovi z Londýna. Zítra přiletí. Jo, tak to je super. Stejně je to ale zvláštní. Ještě nikdy jsem neviděla oběť na střeše kostela. To je právě to, co mě na té naší práci baví. Vždycky je to něco úplně jiného. Čau. Čau, já jsem se nakazil od té mrtvoly, takže mě museli odjít do nemocnice a snad bych měl být do 24 hodin v pohodě, tak zajdi se tím odborníkem. Jo, dobře, poslal bys mi na něj kontakt? Jo, no, dobře. Fajn. Tak čau. Dále. Dobrý den, pane doktore. Co si přejete? Dovolte mi, abych se představil kriminální policie. Dobrý den. Vyšetřujeme vraždu. Co vás Poměrně můžu obvyklou. Poslal jsem vám fotku na váš e-mail a rád bych se vás zeptal na váš názor. Tak se na to podíváme. Toto tělo jsme našli na střeše kostela a aby si nám tato poloha těla přišla poměrně zajímavě umístěná, tak bych se vás rád zeptal, co si o tom myslíte. To je zvláštní poloha. Kterým směrem ukazuje ta ruka? Ta ruka ukazuje směrem na západ. Zajímavé. Promiňte, prosím. Ano. Skutečně. No to je zajímavé. Dobře, dobře. Řídím to hned. A kde? Jo. Dobře, díky moc, díky. Tak si představte, že se našlo další tělo. Akorát už ne na střeše kostela, ale na židovském hřbitově. A představte si, že to tělo je ve stejné poloze jako na té střeše toho kostela. Moment. To mi něco připomíná. Pojďte se podívat. Vidíte tady? Kterým směrem ukazovala ta mrtvola ze hřbitova? Říkali mi, že ukazovala na jih. To je ještě zajímavější. Podívejte se na tohle. Takže vy si myslíte, že jak ta těla ukazují každá jiným směrem, tak na místě, kde se protnou, bychom měli nalézt další mrtvolu? Přesně. Pojďte se podívat. Jestliže se nepletu, říkal jste kostel svatého Václava na Čechově náměstí. Ano, přesně tak. Najdete u kostelního hřbitova na Vyšehradě. Ještě mám jednu otázku. Kdybychom tak měli najít to tělo na Vyšehradě? Kdy bylo nalezeno první tělo? To budou 2 dny zpátky. Pak tedy za 2 dny? Za 2 dny, přesně. Dobře, vydáme se tam s kolegou. Zatím vám děkuji za spolupráci. Určitě jste nám velice pomohl. Rádo se stalo. Naschledanou. Naschledanou.
ukazoval mi na mapě, jak to vlastně dohromady dává takový trojúhelník.